Když jsme přemýšleli o další výstavě v Trafačce, dospěli jsme k názoru, že během posledních 5 let se tady vyprofilovala řada strašně výrazných sochařů, takže jsme vybrali 16 sochařů, kteří podle nás splňují kvalitativní kritéria a jsou silní ve výraze. Dneska přijdu, dneska v noci budem zase spolu, bratr a sestra, bratr a sestra. Ta ambice je velmi jemná a ta ambice téhle výstavy stojí v tom přezumovat z toho malířství a jiných věcí na tu sochu, která je podle nás strašně silná. Sochaři se uplatňují čím dál tím víc, ale vlastně samostatnou výstavu neměli strašně dlouho. Máme plán jedno, až se do mě všichni probudí a vstanou, tak zjistí, že tam nejsme, naše postele jsou prázdný. Já si myslím, že se to dá brát jako generační. Ta výstava je rozdělená vlastně do dvou zón. V exteriéru jsou vlastně je generace profesorů a v interiéru jsou vlastně jejich následovníci. Takže tady je další jako věc, která může být zajímavá. To znamená, můžete pozorovat kontext, kdo koho ovlivnil, jak na sebe ty věci navazují a jak jsou třeba propojené. To znamená, že naprosto současný výraz může mít vlastně profesor, který je třeba o 50 let starší. Byli v jedný posteli, už bysme tu nebyli. Naštěstí nevědí, nikdy se to nedoví, je to naše psa. Když se setmí, zasnou všechny světla a všichni. Nedá se asi od téhle výstavy očekávat, že by vytvořila systém. Na druhou stranu může ukázat to, jakým způsobem se dnešní sochaři vyjadřují, jaký témata otevírají, jaký materiály používají, protože přestože se dá říct, že tahle výstava je relativně tradiční, tak vlastně tradiční materiály na ní skoro nenajdete. Cement, beton, věc, která je tam nejhmotnější, je z papíru. I mramor, když se tam objeví, tak je to umělý mramor. Opravdu trochu přehledová výstava, která má ukázat, že socha existuje, že je atraktivní, že v rámci sochařství vznikají kvalitní věci a že to je prostě obor, který je na vzestupu a ta generace, která teďka začíná pracovat nebo už nějakou dobu pracuje, že je silná a stojí za pozornost.